to, abychom na jednom z takových míst, kde vidíme po velké části naší eparchie, abychom svolali Boží požehnání na náš kraj, na naše farnosti, na celý ten nádherný zemplín, který je okolo nás, ale i dál, abychom dosáhli až na Abo, na Gemer a na další místa, kde se rozprostírá naše eparchie. A musím vám povědět, že ta biskupská modlitba, kdy biskup prosí Pána, aby zhlédl na vinohrad, který zasadila jeho vlastní ruka, když se rozhlídnete kolem dokola, tak ona získává úplně jiný smysl a najednou víte, jaká je silná. To, co zvučí v chrámu, když se člověk dívá po tom živém vinohradě, to je každý z nás. Kristus je vinný kmen a my jsme ratolesti, nám pověděl. Tady na tomto místě, kde máte na dlani celý náš kraj, to zní úplně jinak. A je dobře, že sem přicházíme jako církev Kristova, abychom společně jako tělo Kristovo svolávali Boží požehnání a děkovali. Na začátku, než jsme vyrazili, jsem vám pověděl, že Eucharistie je díků vzdání. To vy dobře víte. A Eucharistie, díků vzdání, svatá liturgie, svaté přijímání, to je základní identita církve. Církev je svatá Eucharistie a svatá Eucharistie je církev. V tom nejzákladnějším projevu, ve svém vlastním jádru, ve svém srdci. Díků vzdání. My sem nepřicházíme možná ani tolik prosit, ale přicházíme sem chválit a vzdávat díky. A za co máme děkovat? Za svůj život. Za všechno okolo nás. Za ten nádherný kraj. Za to, že žijeme v místě na světě v jednom bodě, kde máme všeho dostatek. Kde máme dostatek vody, kde máme co jíst, kde nás nesužují většinu času úmorná vedra a kde nás netrápí šílený chlad. Že ta země je úrodná, že ji Bůh požehnal. Že napříč všem těžkým, složitým historickým okolnostem tu zde jsme i my pravoslavní, že zde vydáváme svědectví o tom, že Bůh je věrný a zůstává věrný svému slovu, o kterém řekl, že on s námi je po všechny dny až do skonání světa, že nás neopustí. Vzdáváme díky jeden za druhého. Vzdáváme díky za naše společenství a za celé naše Slovensko a za celý svět. Každá svatá liturgie má kosmický rozměr. Dotýká se celého stvořenstva, nejenom našeho místa, nejenom našeho kousku země. Je dobře, že tu jsme. I za to, že se smíme setkávat, vzdáváme dnes Bohu díky. 3 roky nazpátek jsme se setkávat nemohli. Možná i mohli, ale jeden druhého jsme se báli. I ta skutečnost, že jsme dnes spolu, není samozřejmostí. Ona je velkým božím darem. Vzdáváme Bohu díky i za svoje kříže. Ať už národní, nebo eparchiální, ale i za ty osobní. Bez kříže totiž není vzkříšení. Spasitel nám povídá, že chceme-li ho následovat, a následovat Krista znamená projít cestou, která vede do života. Takže máme vzít svůj kříž, to, co nás tíží, to, co je nám nepříjemné, to, co nás zraňuje, a s důvěrou v jeho slovo, že kříž a smrt není definitivní odpověď na veškeré snažení lidského života. S vědomím toho, že nad námi je Otec a Otec miluje svoje děti a my ho tak smíme nazývat. A Otec chce dobro pro svoje děti. S vědomím toho všeho zdvíháme každý z nás svůj vlastní kříž, i na tomto křížovém místě si to chceme připomenout, a kráčíme s důvěrou za tím, který na dřevě kříže rozepěl ruce a na dřevě kříže pošlapal a zničil smrt skrze své zmrtvých vstání. Dnes připojujeme svá osobní strádání, své osobní kříže, v díku vzdání, v naději připojujeme ke kříži Kristovu
a prosíme ho všichni společně. Pane, který si všechno tak nádherně stvořil, Pane, který si hoden všech chvály a všech díků, přijmi a připoj naše kříže, naše strádání ke svému, proměň náš život a daruj nám radost a světlo z mrtvých stání, radost života. Pomáhej nám a pozdvihuj nás tam, kde pod tíhou svých křížů klesáme. Ujisti nás svojí přítomnosti, dej nám ji pocítit. Neopouštěj nás, důvěřujeme v tvé slovo a proměň všechny naše kříže v radost z mrtvých vstání. Bohu díky za dnešní den, Bohu díky za vás, Bohu díky za to zvířátko, co se ozývá. Bohu díky za ještěrku, která už druhým rokem s námi je zde a vykukuje pořád ze stejného místa, aby i ona, stejně jako všechno, co dýchá, chválila Boha. Bohu díky za toto krásné místo, Bohu díky za naši zemi, Bohu díky za náš zemplín, Bohu díky za naše Slovensko, Bohu díky za jednoho každého z vás. Bohu díky i za naše kříže, které nás mají dovést ke vzkříšení. Hospodinu Bohu díky a chvála za všechno, co učinil. Amen.